Ahoj Andulko, ahoj. Takže předpokládám, že jsi začala učit korejsky, aby rozuměla BTS. Důvody, proč jsem se začala učit korejštinu, už jsem říkala. Každopádně, že budu rozumět BTS, je jeden z těch pozitivních dalších faktorů, ale není to jen kvůli nim. Pokud jo, tak si stejně ujetá jako já, to zase nemůžu popřít. Protože já jsem se začala učit kvůli... Já vůbec nevím, jak se tohle to čte. WJSN. Omlouvám se, já tu skupinu neznám, nevím, jak se to čte. Stejně tak jsem se kdysi jako kluk učil anglicky kvůli Beatles. Možná mi styl té skupiny ty Beatles připomíná tou rozverností a melodičností. Ale i mě korejština baví a taky se učím, aby mi nekornatěl mozek. Připadá mi to smysluplnější než luštit sudoku. Souhlasím, jazyky jsou fajn a fun. A druhá otázka, co si myslíš o Korejcích a o Koreji? Co je ti sympatické? Někdy si říkám, kdyby Německo začalo další válku, anebo jiný velký průšvih, Korea by byla asi nejlepší země, kam odejít. Navíc tam hezky hrajou a ty tvoje skauty si občas rád poslechnu. Já jsem tak vyrozuměl, že ty dvě skupiny jsou zřejmě výběr nejlepší z nejlepších, který má nejlepší zázemí a mají být vzory pro mládež a reprezentovat Koreu. To mi u nás taky schází. Mladí potřebují mít vzory. Nebo jak to vidíš ty, Andulko? Ano, Andulka souhlasí. Potřebujeme dobré vzory pro mládež. Takže co si myslím o Korejcích a o Koreji a co je mi sympatické? Samozřejmě nebyla jsem v Koreji, ale každopádně ten dojem, jaký z Korejců zatím mám, je to, že Korejci jsou velmi otevření, velmi přátelští a prostě respektují své okolí a ostatní lidi na takový úrovni. Češi by se od nich mohli učit, upřímně. Protože Češi jsou takový uzavřený národ a tak kritický národ občas taky. Samozřejmě ne všichni. Já nechci mluvit úplně o všech lidech, ale ne, že bych se jim úplně divila těm Čechům, ale prostě mě mrzí, že ty Češi jsou takový uzavření a nemají o jiném světu úplně páru a třeba zrovna o Koreji nebo o Japonsku nebo o Asii celkově. Vidí někde Aziata a jestli je to Číňan, Vietnamec, Korejec, Japonec, teď je to jedno, teď je to úplně to samý. Není! Ty kultury jsou velice odlišný a říct něco takového je velice disrespectful. Neúctivý, jsem si to musela najít. Neúctivý! Bych chtěla vidět, jak by se někteří Češi tvářili, kdyby jim řekli, ale teď Německo a Česko, teď je to úplně to samý. Protože mně třeba přijde, že v Čechách máme prostě tendenci být hrozně sarkastičtí a vysmívat se druhým za jejich neštěstí, nebo se i vysmívat za něco, že ten druhý má něco rád. Že ten druhý má rád třeba tenhle styl hudby. Třeba já se občas i zdráhám někomu říct, někomu z Čech, že mám ráda K-pop, že mám ráda BTS, protože je mi úplně jasný, že se začnou vysmívat. A ne, že by mě to ranilo, já už myslím, že už jsem dospělá dost na to, abych se necítila uraženě, ale prostě nechci mít ten druh konverzace vůbec. Ježišmarja, ty posloucháš tyhle ty kluky, se na ně podívej, teď vypadají jako holky a nosí make-up, co se dělá. A dál už se nepodívají. Vidí jenom to, že to jsou hezký tvářičky a dál už prostě se nezajímají, že co všechno vůbec dokázali a co vůbec dělají s tím jejich stylem hudby, protože BTS jsou legendy a to, co dělají se svou prací, je úctyhodný. Velice úctyhodný. A lidi by je měli uctívat, i když nemusí poslouchat jejich styl hudby, ani náhodou, jestli se jim to nelíbí, to je naprosto v pořádku, ale prostě nevidím, tam není nejmenší důvod, proč by se jim měli vysmívat lidi, protože BTS pomáhají mladým lidem na takový úrovni, jakou jsem ještě neviděla u jiných skupin nebo umělců. Pro mě BTS jsou opravdu velikým vzorem a opravdu mi moc pomáhají k tomu, jakým směrem chci růst. Protože BTS svou hudbou a tím vším, co dělají, prostě podporují mladé lidi, jako jsem já, i mladší nebo i trošku starší, aby našli svůj vlastní hlas, aby našli sami sebe a aby se za to nestyděli, kým jsou. A hlavně, aby se měli rádi, protože Love Yourself campaign, Love Yourself je důležitý. A to se právě snaží ostatním říct.
A spousta lidí tohle to přehlíží, nebo to spousta lidem přijde jako klišé, nebo hrozně, já nevím, trapný, cokoliv, já nevím, ale je to důležitý. Protože v životě potkáte hromadu lidí a máte kolem sebe spoustu přátel a rodinu, ale tihleti všichni lidé nezůstanou navždycky. Lidé prostě odcházejí a i když přijdou noví, i ti noví později odchází a ve finále zůstanete jen vy sami se sebou. A pokud vy nebudete mít sami sebe rádi, kdo jiný vás bude mít rád? BTS ve své hudbě mluví hodně i o depresích a o tom, jak je těžké dospívat a jak je těžké zapadnout, nebo o tomhle všem, s čím mladí lidé v dnešní době hodně zápasí. A proto je mladí lidé mají tak rádi, protože oni, BTS, jsou pro ně velká podpora a nedělají hudbu jen pro uječený holky. Samozřejmě velká většina jejich fanoušků jsou mladý holky, ale viděla jsem obrovskou hromadu lidí, i starších lidí, vyloženě i starých lidí, co si jejich hudbu užívají a co je respektují. Kdybyste viděli, kolik tatínků bylo na koncertu, na který jsem šla, měli ty BTS trička na sobě. Já mám tady toho tolik, co bych chtěla říct, ale já mám hrozný problém to sformulovat do těch slov. Zkrátka a dobře, podle mého názoru, BTS jsou v dnešní době opravdu velkým vzorem pro mladou generaci. A mladá generace je opravdu potřebuje, protože když přehlídnete ty hezoučké tvářičky a podíváte se do jejich práce trošku hlouběji, tak zjistíte, že mají opravdu dobré úmysly a chtějí pomoct spoustě lidem. Dělají strašně moc dobra pro tenhle svět. A fanoušci dělají hrozně moc dobra taky. Oni jsou opravdu velikou inspirací, protože například minulý rok, když měl RM narozeniny, jeden z těch členů, když měl narozeniny, tak v Koreji, kolik to bylo, něco kolem 200 fanoušků šlo ven a sázeli stromy na počest jeho narozenin. A pojmenovali ten les RM Forest, jako jeho les. Sázeli stromy na počest jeho narozenin. Nebo adoptovali koálku z Australia Zoo, adoptovali tu koálku v jeho jméně. Nebo darují peníze na různé jiné charity a do nemocnic na počest jejich narozenin právě. Dělají takovéhle dobré věci. A je hrozně neuvěřitelný a krásný vidět, že něco takového se děje díky chlapecké skupině. Já pořád koukám tam, protože mám tam jejich plakát na zdi, tak pořád koukám na ně. Jsou to strašně hodně kluci, co mají srdce na správném místě a zaslouží si úctu. Tak, jdeme dál. Tady byla další otázka ohledně korejštiny od holčiny, která se mi neustále omlouvá, že má pořád nějaké otázky. Každopádně to bylo ohledně Igo Kugo Togo. To byla 3. lekce, kdy jsem vysvětlovala tohle a tamhleto a takový, pokud by vás to zajímalo. Dovysvětlila jsem to ještě trošku dál v tom komentu, jak můžete vidět. Takže se na to taky můžete podívat, jestli chcete. A jinak ti moc děkuji za tvoje lekce. Moc mi pomáhají a moje znalosti v korejštině se díky tobě hodně a rychle prohlubují. Jsi mi moc sympatická, mám tě ráda. Děkuju. Tady ještě jiná otázka ohledně korejštiny. Ahoj Nancy, nedávno jsem z různých zdrojů zkoušela dát dohromady zápis na téma počasí a emoce. Mám knížku Korean from Zero One, ale v ní jsem to bohužel nenašla. Pomohlo by mi, kdyby si udělala takové videjko na slovní zásobu, třeba to počasí, emoce nebo oblečení. To mám v plánu. Prvně mám v plánu udělat lekci na skládání jednoduchých vět a potom později bych chtěla udělat lekce právě na tyhle témata. Třeba lekce o počasí, nebo lekce na nakupování, lekce na cestování, nebo barvy a oblečení, nebo ty emoce, tělo a tak dále. Mám to v plánu. Takže to je jenom informace pro vás. Tak, a dál. Počúváš aj iné skupiny okrem BTS? Jak se to vysloví? Pokiaľ áno, aké? Moc ne. Mám teda v playlistu na Spotify pár písniček od jiných skupin, ale upřímně mě tolik dalších skupin nějak ani nezaujalo. Něco jsem zkoušela poslechnout, protože mi to posílala moje kamarádka, která má spoustu dalších skupin ráda. Zkoušela jsem nějaký skupiny poslouchat, ale žádný mě tolik nezaujaly, takže jenom pár písniček, ale aktivně žádný skupiny další neposlouchám. Ahojky, moje hlavní otázka je,
Nemáš v plánu učit korejštinu i tím víc profesionálním způsobem? Tím myslím dělat hodiny korejštiny přes nějakou aplikaci, jako třeba Skype s jednotlivými lidmi. Taková online učitelka. Korejština ti strašně jde a tak myslím, že kdybys chtěla, rozhodně bys mohla něco takového vyzkoušet. Ti, co se chtějí učit, ale nejsou si ještě tak jistí v angličtině, aby si troufli mluvit se zahraničními učiteli, by to myslím velice ocenili, včetně mě. Jinak moc děkuji za všechny lekce, které děláš, hodně pomáhají. Nemůžu říct, že mě to nenapadlo. Samozřejmě mě to napadlo, ale to, jak mi jde nebo nejde korejština, není ten problém. Problém je ta dovednost učit. Protože například, to už jsem někde zmiňovala, trošku doučuju svoji kamarádku, ale je to hrozně těžký. Protože za prvý mě dělá často problém mluvit. Já vím, že ono to možná tak nevypadá, ale prostě konverzace celkově jsou docela těžký pro mě. Jelikož jsem takový introvertní človíček a já se konverzacím docela vyhýbám a občas mi opravdu dělají problém prostě motat věci, je to tady, prostě sestavit věty a snažit se něco vysvětlit. Protože já tady v hlavě ty věci mám, ale mě dělá strašný problém to dostat do slov. Proto já hrozně ráda píšu, protože psaní mi jde, mluvení mi nejde. Vysvětlování je ještě horší. Což taky chápu, že možná je trošku matoucí, protože dělám tyhle ty lekce pro vás, že jo? Ale to je něco jiného, protože je dělám v klidu ve svém pokoji a dělám video. Nemluvím s někým napřímo, osobně. Prostě to dělám ve formě videa, takže vím, že mám tu možnost se zastavit a zopakovat to 2x nebo 3x, nebo prostě to zkusit znovu nějak vysvětlit, když mi to úplně nejde, nebo se zastavit a vyhledat si informace, když si s něčím nejsem úplně jistá. Potom taky editování a střih, pam, je taky hodně fajn a jednoduchý. Ale naživo to je docela problém. Schopnost učit je podle mě velice podceňovaná, protože dneska je učitelem úplně každý trouba, mi přijde. To mám vlastní zkušenosti. Skrz to video to jde, to je fajn, to mi docela vyhovuje, ale kdybych to měla dělat osobně, nemyslím, že by to úplně stálo za to. To si běžte, že by se mi líbilo, kdybych to uměla. Bych si mohla aspoň přivydělat trošku a stát se učitelkou online, to by bylo fajn. Ale myslím, že schopnost učení mi docela chybí k tomu, abych něco takového udělala, takže bohužel jsem o tom přemýšlela, ale ne. Myslím, že bych to nezvládala, takže bohužel ne. Bohužel se k tomuhle nedostanu. Ale každopádně mě těší ten zájem. Dál. Je tohle tvoje přírodní barva vlasů? Ne, ale každopádně je moje nejulbenější. Zrska jsem nejradši. Máš mazlíčka? Nemám. BTS, co plánuješ do budoucna? No. Co plánuju do budoucna? Plánuju ještě cestovat. Plánuju jet do Koreje. Snad tam i strávit nějaký čas. Čas tím myslím třeba rok. A zkusit si tam, pokud to půjde, pracovat a prostě se seznámit takhle s tou kulturou. Jestli ne, tak tam minimálně cestovat často. Cestovat i na nějaká jiná místa. Taky se plánuju ze Skotska odstěhovat. Strávím nějakou dobu v Čechách zatím. Najdu si nějakou práci, asi v Praze. A uvidím, co budu dělat dál. Mimo to bych ráda zkusila vydat tu knížku, jak jsem zmínila, jelikož už je napsaná a už jsem obepsala pár nakladatelství, ale zatím jsem ještě nedostala odpověď, takže pokud nedostanu odpověď, tak se pokusím tu knížku vydat na vlastní náklady. A další z plánů taky mám vrátit se ke své kreativní tvorbě, jelikož mi kreslení tak trošku chybí, ale nedělala jsem to tak dlouho, že se cítím dost
nesebevědomě. A najít nějaký způsob, jak bych mohla se živit tou kreativní tvorbou. To je můj plán. Ale jak to udělám, to nemám ponětí. Takže tak. Žádné velké plány do budoucna nemám. Hádám, že tak trošku pluju s proudem. A poslední, tady jsou další otázky ohledně BTS, na který si počkej. A teď otázky na tebe. Jaký máš názor na LGBT komunitu? Jaký díl Harryho Pottera máš nejraději? Jakou máš oblíbenou postavu? Pořadí kolejí? Máš přítele a přítelkyni? Čím začít? Začnu Harrym Potterem. Jaký díl Harryho Pottera mám nejraději? Já nevím. Pokaždé, když se nad tím zamyslím, tak mám jinou odpověď, mi přijde. Tak, co mám nejraději teď zrovna? Knižní asi Princ dvojí krve, ale je to tak hrozně natěsno. A oblíbená postava? Fred a George. Pořadí kolejí? Všechny koleje jsou v jedné rovině. Všechny koleje jsou fajn. Já jsem Hufflepuff, každopádně jsem Hufflepuff, částečně i Gryffindor, Nebelvír, ale všechny koleje si myslím zaslouží rovnoměrný řazení. Dává to smysl. Jsou všechny na jedné rovince. Každá kolej je super. Máš přítele a přítelkyni? Nemám. Jsem single. A jaký máš názor na LGBT komunitu? Kde jen začít? Je takový důvod, proč jsem tuhletu otázku nechala až naposled. Protože mám toho spoustu co říct. Začala bych tím, že můj názor je, že bych si přála, aby tahleta otázka už nemusela být pokládána. Aby tahleta otázka zněla stejně hloupě jako jaký máš názor na heterosexuály? Jaký máš názor na to, když si muž vezme ženu? Tohleto téma je tématem, které se mě týkalo už docela od malička, jelikož můj tatínek, kterého jsem velice milovala a mluvím v minulém čase, jelikož bohužel zemřel před 4 roky na rakovinu, byl gay. A nejsem adoptovaná, jsem jeho krev, mám jeho úsměv, jeho nos, to je všechno jeho, ale je jak to, že jsem teda naživu. No, jelikož taťka, pokud si to dobře pamatuju, tak on o tom, že ho přitahují muži, věděl už docela brzo. Už tak někdy asi od 12-13 tuším. Jenže se to bál rodině říct, protože věděl, že by to nepřijali. Řekl to jenom jednomu člověku, řekl to jenom jeho tetě. A jeho teta na to měla odpověď: neboj se, to přejde, to je jako nemoc, najdeš si holku a bude všechno v pohodě. A našla mu moji úžasnou maminku. Dali se dohromady, randili spolu a věřím tomu, že můj táta jí měl opravdu rád, měl jí opravdu moc rád. A vzali se velice brzo, když mamce bylo 18, tátovi 19, tuším. O rok později mamka otěhotněla s mým starším bráchou a já jsem potom přišla nečekaně na svět o další 2 roky později. Jo, byla jsem nehoda. Ale už v té době mamka s tátou měli takový problémy v tom manželství a hodně se hádali v té době a měli prostě hrozně těžký období. A v tom těžkém období na tátu také doléhalo tohleto jeho tajemství, ten fakt, že je gay. A hádám, že se cítil... Hádám, že vůči mojí mamce, těžko říct, jak se cítil, protože já si to nedokážu představit, ale každopádně to bylo ta doba, kdy to mamce řekl poprvé. Kdy mamce řekl, že je gay. A pro mamku to samozřejmě bylo taky hodně těžký. Pro oba to bylo těžký. A nakonec se oficiálně rozvedli, když mě byly asi 3 roky, tuším, 3, 4. Byla jsem maličká a nepamatuju si to vůbec. A pak si vůbec nepamatuju, co se dělo. Mamka se o nás starala sama, nevím, co se dělo s tátou. Pamatuju si jen, že jsme se s ním začali vídat, když mě bylo
nějak asi 10 let. Nějak tak jsme se s ním začali zase vídat s bráchou. Dojížděli jsme za ním do Prahy, kde bydlel a pracoval a měl přítele, což my jsme ještě v té době nevěděli, že je to jeho přítel. My jsme o tom ještě nevěděli s bráchou. A protože táta se nám to hrozně bál říct. Hrozně se toho bál a nakonec to nikdy neudělal, a protože jsme s bráchou na to tak nějak přišli postupem času sami. Ale upřímně se nepamatuju žádný negativní myšlenky ohledně toho. Asi jsem byla trošku zmatená, ale prostě jsme se na to s bráchou zvykli a přijali to docela snadno a jeho přítele jsme měli moc rádi. Oba dva jsme měli moc rádi a nic se pro nás nezměnilo. Táta s mámou zůstali nakonec kamarádi, byli prostě dobří přátelé i po té dlouhé době. A táta byl konečně šťastný po těch 30 letech života v té době. A proč to říkám? Protože samozřejmě jsem často přemýšlela nad tím, co by se stalo, kdyby táta neměl strach tohle rodině přiznat už v těch svých 13 letech. Samozřejmě by nepoznal mamku, já bych asi nebyla na světě, nebo bych byla, měla bych jenom jinýho tátu, ale aspoň by můj táta byl prostě šťastný a sám sebou už v těch svých 13-14 letech. Ale místo toho musel vlastně většinu svého života, protože zemřel hrozně brzo, většinu svého života musel prostě skrývat, že je někdo jiný. A je mi z toho smutno, když na to tak myslím. A ty vole, Nancy. Nech toho, přestaň. Na jednu stranu já vím, že táta nikdy nelitoval toho, že si mamku vzal, protože měl mě a mýho bráchu a já vím, že nás oba dva moc miloval a ale kruci, nech toho, přestaň. Nejsi na něco hezkýho. Tamhle máš BTS. Zkrátka a jednoduše bych si přála, aby se takové situace už nemusely dít. Aby lidi mohli být sami sebou už od brzkého věku a nemuseli se za to stydět. Já jsem si dala takovou práci s tím make-upem. 2 hodiny mi to trvalo. Kruci dál. Protože teď nenosím make-up ani do práce, protože musím nosit tu blbou roušku, tak to nemá smysl. LGBTQ plus komunita by ani neměla být komunita. Měly by to prostě být už normální a nemuseli bychom se o tom bavit. Neměl by být už žádný Pride Month, Pride pochody. I když jsou super a podporuju to, takhle, myslím, že ještě je pořád třeba je dělat, protože ve spoustě koutech zemích prostě se tohleto ještě pořád nepřijmulo a je ještě hromada protestů proti LGBT plus community a nechápu proč. A hrozně doufám, že se jednou dožiju aspoň toho, kdy už to bude normální. A kdy už se nebude muset slavit Pride Month. Protože to má být prostě normální. Nemá to být něco zvlášť, nemá to být něco jiného. A nechápu, proč to lidé pořád nechápou. Lidé se takhle narodí. Není to nic, co si člověk vybere, není to nic, pro co se člověk rozhodne. Takhle se člověk prostě narodí a mělo by se to prostě přijmout. Tečka. A ani na tom není nic zlého, ty lidi nikomu neubližují. Jde jenom o lásku. Je to láska. Nic víc. Nikomu tím neubližují. Takže takový je můj názor.
Je vtipný, já jsem o této otázce věděla a tak nějak jsem si v hlavě představila tu odpověď předem, co asi tak řeknu. Měla jsem v plánu mluvit o tátovi a to se mi brečet nechtělo, když jsem si to tak říkala předem. Proč jim teď? Ach jo. Já mimochodem, já mám ráda holky i kluky. Takže, tohle zlaslo do takového konce, který jsem úplně nečekala, ale každopádně tohle byly otázky na mou osobu ohledně mě. Pokud byste měli ještě nějaké jiné otázky, klidně je pište pod tohle video. Uvidíme, jestli jich bude hodně nebo ne. A buď ještě udělám další video, nebo je odpovím rovnou do komentářů. Nevím, každopádně můžete se ještě těšit, hlavně ARMY a BTS fanoušci, můžete se těšit na další video, kde budu mluvit o své posedlosti BTS. Máte tam spoustu otázek ohledně BTS, takže si budeme mít o čem povídat. To je vše. Jo, to bude vše. Myslím, že to tady radši už ukončím. Otázky jsem zodpověděla všechny. Moc děkuju za to, že jste mi ty otázky psali. Doufám, že se vám líbilo mě takhle poznat trošku víc. A jestli se vám to líbilo, dejte prosím like. Ježišmarja, máme 800 odběratelů. Dneska jsem koukala, je jich tam 800. Je vás 800, to je velká hromada. Jak se to stalo? Takže za to moc děkuju. A novu kamsahamnida. Ne, Tsuahago, kudukechuseyo. Taumevajou yorobun. Saramnida. Děkuju a uvidíme se příště.